Nazda lidi, tady Nakaš, a vítejte u dalšího dílu ze Scrap Mechanika. Tak a děkuji vám za super ohlasy na předchozí díl a pokud jste ho neviděli, tak odkaz na něj je právě teďko tady. No ale vážní přátelé, máme tady totiž odpočítávání. Já jsem tady totiž si říkal, proč bych to měl sázet tady a nosit sem vodu, když to můžu zasadit sem. No a na moc místech to bohužel zasadit nešlo, protože to tady bylo moc příkrý, mi to psalo. Ale tady to šlo zasadit, ale tady mi to napsalo neautorizované farmaření a spustil to tenhle ten odpočet. A nevím, co to znamená, jestli tohle to zmizí. A nebo jestli přijdou nějaký chuligáni. Oh, ne! Druhá varianta, jdou po mně. Ajejejejej, já se hrozně omlouvám, že to je takhle ve tmě, ale... Nic jiného nešlo, mrkejte na to, oni mi to tady ničej! Oni mi to tady doslova ničej. Podívejte na ně, na chuligány. Někdo další? Pojď sem, ty jeden! Oni mi to tady ničej, takže my nesmíme neautorizovaně farmařit. Aha, chápu. My tady můžeme farmařit, ale... Oni potom nejspíš pošlou hlídku. Vypadá to, že to je asi všechno. Jenom tyhle ty tři. Ale oni mi tady to rozbili nějaký mrkve moje. No, to se mi úplně nelíbí, ale budiš, aspoň jsme zjistili, o čem to je a tyhle ty mrkve naštěstí, vážní přátelé, přežili. Takže uvidíme, jestli se vyvinou. Já jsem tady i zkoušel, jestli vyrostou bez toho hnojiva. Takže to teprve uvidíme a zbytek si když tak můžeme zasadit. Takže tak, tohle si tady nechám, rádio vypneme. No a já s váma asi počkám, až bude světlo, aby jsme pokračovali v dnešní epizodě. Tak jo, vážení přátelé, vítám vás zpátky. Pro vás to byla vteřinka, pro mě to bylo trošku díl, ale máme tady, já jsem zpracoval tenhle ten strom, co jsme minule pokáceli a udělal jsem tady z toho takový plůtek. Nevím, na co to ještě úplně slouží, tyhle ty tyče a tak dále, krom toho, že se z toho dá udělat docela zajímavý plot, ale tak. Jinak zaútočili na mě zase. Ale tentokrát ten s tou vidličkou a toho jsem porazil a dostal jsem z něj zase nějaký circuit board nebo něco takového. A tady se nám znova obnovil tenhle ten odpočet, což znamená, že tohle to asi jako budeme muset rychle nechat vyrůst. A mimochodem, ano, dobrá poznámka, děkuji, že jste se ptali. Nikdo se neptal, ale budiš. Tohle to roste i bez toho fertilizeru, super. To je dobrý, akorát s ním to teda roste asi rychlejc. Takže OK, je to prostě urychlovač toho růstu. Pojďme si teda v tom případě tady vzít tyhle ty kostičky, přesně 10 jich budeme potřebovat. A pro další si když tak zajdeme. A tady to hold prostě budeme muset za 17 hodin, předpokládám, že minut, tady ochránit. Ale to zvládneme, vážní přátelé. Já doufám, že nám to do té doby vyroste a že to bude v pohodě. Takže pojďme vyrobit tady tenhle ten connect tool. Tak, kraftíme, 35 vteřin to trvá, než se to vykraftí. A můžu to zavřít mezi tím? Jo, vypadá to, že se to kraftí. Ty brďo, koukejte na to, jak to tady vytváří. Nice, to se mi líbí. A je tady ještě něco, co bychom mohli udělat zatím v tomhle tom? Už funguje tohle? Ne, pořád ještě ne. Zajímavé, dobře. A s prázdnou rukou taky ne. Dobrá, tak pojďme se prozatím najíst. Já si tady dám nějaký rajčata, protože těch máme asi nejvíc. Tak, nemůžu to držet, musím to pokaždý zmáčknout na novo. A rajčata nám dodávají víc vody než jídla. Chápu. Dobře. Tak, tohle to vypadá, že už je hotový. Takže si to tady vezmeme. Nice. No a co budeme chtít teďko? Budeme chtít nějaký kola se dělají ze dřeva a z těch speciálních materiálů. Dobře. Sedátko asi úplně nepotřebujeme. 100 kostiček dřeva. Ty brďo, no tak to bude náročný. A pak tady máme ještě tenhle ten motor, na který budeme potřebovat ještě circuit boardy a ještě tohleto, takže to znamená, že těchhle z těch materiálů, ať už je to cokoliv, já si nepamatuju, jak se to jmenovalo, budeme potřebovat docela dost, jestli si chceme udělat nějaký vozítko. Ale budíš teda. Možná bychom mohli naši základnu přesunout potom sem do téhle lodi. Tady to sice lehce hoří, ale jinak tady máme kraftící tábor. Takže aspoň něco. No, pojďme tohle přesunout takhle sem. A tohle si dáme sem. Proč tam máme
rozdělení rajčata, netuším. Ale pojďme se vypravit do toho města. A cestou, možná zpátky, bychom si potom mohli skočit tam nahoru pro ty kostičky, protože ty víme, že budeme potřebovat. Ale dneska bych rád prozkoumal, co je v tom městě. Já jsem si původně teda chtěl udělat jenom nějaký to vozítko, ale vypadá to, že na to vozítko budeme potřebovat ještě trošku víc materiálů, bohužel. Takže to nás čeká potom, ale zase o to vzácnější pro nás to vozítko potom bude. Nevím, jestli různý typy stromů dávají různý typy dřeva. To ještě netuším. A tak jestli třeba tohle se to jde rozbít a je z toho kámen. Stone is too big for the sledgehammer. Takže to jde rozbít, ale ne tímhle s tím kladivem, pokud tomu dobře rozumím. Můžeme tady vyskákat nahoru? Není tady něco? Nějaký poklad? A jestli můžeme konečně porozhlédnout tady po okolí. Přičemž tenhle ten svět je teda rozlehlej. Mačkám M-ku, ale nic to nedělá. Takže mapu zatím nemáme, anebo tady vůbec není. No a jo, tady to nám připomíná krásně tu naši časomíru, takže naštěstí víme, že nás to čeká a zároveň víme, kde je domov můj, aby jsme se mohli vrátit. A tady to fakt vypadá zajímavě, obrovský lampy. Tady jsou nějaký bambulací, tak pojď chuligáne. Brďo, já čvachnul do mě a normálně mi to podhodilo. OK, a tady je další. A další dva jsou tady, ty brďo, vážní přátelé, tak tohle to není úplně sranda, podívejte, kolik mi ubírají života. Tak pojď. Tak pojď ještě ty. Au. Ježišmarja, ale já mám už jako fakt mega málo života. Tak dobrý, ale zvládli jsme to, což je fajn. Padají z nich tyhle ty... Takže to má vlastně možnost farmit, což je dobře. Můžeme farmit tyhle ty kostičky a dřevo si natěžíme v lese, to není problém. Takže alespoň pro začátek materiálově jsme na tom dobře. A pokud se nepletu, tak z tohohle dostaneme vždycky 10 kostiček, to si můžeme ověřit. Pokud ano, tak bychom jich měli mít 10, teda 20 v tuhle chvíli. Máme jich 20, dobře. Takže po každý dostaneme 10 tady z toho. A vypadá to, že život se nám doplňuje, což je taky dobrá zpráva. Tohle to bylo velice děsivý a ani nevím, co by se stalo, kdyby jsme umřeli. To nás asi teprve čeká zjistit. Ale pojďme tady ještě na tuhle tu čestku. Dobře, super. Pobrali jsme nějaký tyhle ty věci. Mně tohle to hrozně připomíná svět Fortniteu a tím grafickým zpracováním a tak dále. A nemůže se toho pocitu zbavit, protože jako hraju Fortnite, ale je to prostě je hrozně podobný tomu. Tak, tady máme nějaký další, tady máme dalšího bambuláka, tak pojď. Mě potom zajímá, jestli tady jsou nějaký lepší zbraně, což asi, teď když nad tím přemýšlím, určitě jsou, protože tady vlastně máme potom ten spud gun, jestli to říkám dobře, a to je ta puška na ty brambory. Akorát do toho budeme muset pěstovat ty brambory, no teďka to bylo super v tom kreativu, že jsme jenom stříleli. Drželi jsme tlačítko a ono to střílelo, ale vypadá to, že teďko budeme potřebovat si pěstovat nebo nějakým jiným způsobem získávat i munici. Možná, že se bude dát kraftit, ale brambory, myslím si, že se budou muset pěstovat. Tak, pojďme dozbírat tohleto. Časově jsme na tom docela dobře, je 12.09. Tady máme ještě spoustu věcí, jasně, ložisko, paráda. A tady máme ještě 11 hodin, takže to si stíháme úplně v pohodě. Mrkvi jsme nějakou sebrali, tak pojďme to tu ještě prozkoumat, když už jsme tady. Ještě máme čas, než se nám potom tam vrátí ty útočníci na nás. A myslím si, že když to stihneme do té doby sklidit, takže možná by třeba nemuseli přijít. Uvidíme. Uvidíme, jak to bude fungovat, ale... Protože já tady nemůžu vylézt nahoru. Což mi připomíná, že možná budu moct vylézt nahoru. Já jsem úplně zapomněl na jednu věc, a to tu, že mám u sebe hydraulický zvedák. Pojďme ho zkusit dát na zem a pojďme se zkusit. Wow, ta animace je jiná. Podívejte na to, jak tam dopadne na tu zem a hezky se rozloží. To je fajn. To je pěkný. Ale pojďme. Funguje to jako normálně, nice. Dobře, takže jsme nahoře a. Dobře, tak pojďme se skočit sem. Tak, to se nepovedlo, dobře. Tak pojďme dát sem, ať jsme trošku blíž. A tady už bychom snad možná nějak mohli. A ty brdy, myslíte si, že tady jako počítali s tím, že tady musíte používat hydraulický zvedák, abyste se dostali někam do pokročilejších částí těchto budov. No bezva,
zase spadnu. Jako je to takový neohrabaný lehce, řekl bych. Ale myslím si, že by to mělo jít. Že, jako teoreticky my bychom se mohli taky vystavit. To je taky varianta. Ale varianta, kterou úplně podstupovat zatím nechci, i když ono to možná let's change bude jednodušší. Ale teď, když to položím, jo, máme ho, nemusíme ho vykopávat, což je super. Dobrá, tak jsme jako úplně vylejzat nemuseli. Dobrá. To je asi dobrý vědět, ale já nevím, jestli tohle to přeskočím. Ty brďo, parkour mistr na kaši, vážní přátelé. Teď doufám, že mi to nespadne dolů. Všechno sbírám. No dobrá, spadlo nám to dolů. Ale tak nevadí, my to tam sebereme potom. Tady máme spoustu tohohle z toho skrepu. A já si musím potom ujistit, jestli máme ještě čas, aby jsme to stihli domů, protože to fakt nesmíme promeškat. Tak, kolik máme? 9 hodin, dobře. To ještě času dost. Takže tady pozbíráme nějaký ty kostky. A pak se sem delší dobu nebudeme muset vracet, protože tohle z toho... tohohle budeme mít dost. Nevím, jestli třeba na tomhle místě si budou spavnovat ty s těma vidličkama. Protože jestli jo, tak bychom je teoreticky mohli farmit. Jestli ne, tak je to zvláštně lineárně nalajnovaný. Což úplně nechápu, ale budiš, je to taky možnost. Takže uvidíme tohle všechno, vážní přátelé. Jsem na to velice zvědavý. Tak, tady máme ještě jednu bednu. Bednu vedničku. Jednu jedničku. Tak. Mrkvový semínka a otázku, zda se dá dostat ještě vejš, ale myslím si, že vejš už to asi nepůjde. A co pak je tohle, dá se to nějakým způsobem použít? Pro mě tady všechno nový, vážní přátelé, nesmíte se mi divit. A no, vypadá to, jakože já můžu zkusit dát ten zvedák tady, ale nejsem si jistý, jestli nám to v něčem pomůže. Já se zkusím tady takhle vyzvednout nahoru. A ale až takhle nahoru nás to asi nevyzvedne. Tady končí možnost zvedáku. A vejš už to bohužel nejspíš nepůjde. Mohli bychom zkusit jako... tak. Ale já mám jenom 4 tyhle ty bloky. No, jakože... možná. Možná bychom se tam dostali. Ale já zase nechci... Hele, cardboard bloky, jo. Obětuje pár cardboard bloků. Pojďme sem. A uvidíme, jestli tady něco je nebo není, jestli to bylo nebo nebylo zbytečný se sem dostávat. Jakože není tady nic. Alespoň to tak vypadá. Ale jsme dobrý, že jsme se sem dostali. A aspoň víme, že až takhle do extrému nás tvůrci téhle z té hry neženou naštěstí. Tak jo, dobrá. Pojďme zpátky a sebereme tyhle ty kostičky. Tak, dobrá. A tohle z toho, ježišmarja. Docela nervy drásající všechno tohleto. A tady máme ještě sunshake, paráda. Tak jo, vážím přátelé, takže to by byl průzkum téhleté opuštěné budovy. Jak říkám, uvidíme, jestli se tady v okolí budou spavnovat ty monstra, roboti, nebo co to je. A případně bychom se mohli chodit farmit, ale nejsem si jistý, jestli je to ten případ. Takže pojďme se vrátit domů, tady nás zbývá nějakých 6 hodin, což je pro nás, dejme tomu, 6 minut. A pojďme zkusit něco vycraftit. Takže víte co, já si zaběhnu ještě sem, rozebrat nějaký ty věci a uvidíme se v základně. Tak jo, vážní přátelé, jsem tady v naší základně, pobral jsem tam nějaký ty kostičky. A tady to vypadá, že už nám to všechno vyrostlo, takže pojďme to pozbírat a uvidíme, jestli tenhle ten časomír zmizí. Ne, ok. Dobře, ale tohle to bych měl být schopný sebrat, alespoň tu zemi. Nevím, jestli ta je možná nějak jakože kraftit, to uvidíme. A tady to bohužel pořád máme, to znamená, že oni tady přijdou a všechno nám to poberou. Tak já zkusím sebrat i tyhle ty všechny hlíny a tak dále. A ještě tady jsou nějaký. Dobrá, ať je máme případně u sebe a můžeme si potom udělat nějaký políčko, kde budeme chtít. Zároveň, ty prdio, já nevím, jestli si mám i tohle to brát, protože já o to nechci přijít. Tak jo, pojďme to všechno pobrat tady. Tohle to taky. No dobře, tohle to taky, to je stavební materiál. Rádio úplně nepotřebuju. A tady... no jakože... jakože nechci o nic z tohohle přijít, takže... takže to pro jistotu taky vezmeme k sobě.
pojďme si dát mrkev, protože máme docela hlad. A budeme tady na světle, protože už se zase stmívá. A vypadá to tak, že já asi vám to tady zase střihnu. Rozeberu tyhle ty prkna a počkáme na chuligány, až přijdou, a pak se uvidíme. Tak jo, vážení přátelé, akorát jsem dooholil všechna prkna a vypadá to, že nám to zase dochází tento čas. No a takže nás čeká další souboj. A jinak já bych si mohl ještě dát nějaký rajče, aby jsme měli dostatek žízně a tak dále. Respektive, aby jsme žádnou neměli. A tady na nás ještě něco mrká. O, počkej, tohle se dá taky rafinovat. Dobrá, tady se nám blíží jeden. Tady se nám blíží druhej. OK, dobře, tak pojďme na ně, na chuligány. Tak pojď, na tři rány. Ty brďo, tady jich je. Dobře. Tak pojďte, chuligáni. Čtyři a... to je všechno, dobrá. A dostali jsme nějaký circuit boardy. Výborně, výborně, a vypadá to, že nám ani nic nezničili. Což je naprostá paráda. No a tady ještě z někoho, očividně nějak, jsme dostali ještě tenhle ten scrap block kousek. Prkno. Hele, já tohle to všechno poberu, co tady máme. A kromě... víte co, já vezmu i tohle, protože se nám to vyjde do inventáře. A všechno to takhle pobereme. Tak, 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 toaleťák. A plný inventář, dobře, dobře, dobře. Tak jo, tak kalendář a toaleťák tady necháme, toaleťák teda nám možná bude chybět, ale pojďme se s tím teďko vypravit tam dovnitř, do naší základny. Tohle to kolečko možná potom ještě přijdeme rozebrat, protože to by mělo jít rozebrat. A zkusíme získat co nejvíc surovin na to, aby jsme mohli postavit nějaký první vozidlo. Možná aby jsme mohli, protože ty kola jsou docela drahý, tak by jsme možná mohli zatím... zatím bychom možná mohli udělat tříkolku. Dvojkolka asi úplně by nefungovala, ale tříkolka by možná mohla. Takže uvidíme. Takže budeme potřebovat určitě motor. Ten můžeme vycraftit rovnou. Ten bude zase trvat 30... A škoda, že tenhle ten crafting je takhle pomalej. To potom, když to chcete udělat trošku víc, tak budete potřebovat docela dost času. Máme 114 scrap wood bloků, což znamená, že ty brďo. Většina z toho teďko padne na to sedadlo. A máme 100 těchhle z těch scrap metal bloků. Přesně 100? Nebo se to nestakuje do víc? Ale vypadá to, že by se to mělo stakovat po více. OK. Tady to vypadá, že hlína se stakuje po 5. Dobrá. A asi bychom teda mohli využít toho času. Máme to hotový? Yes. A aby jsme to tady trošičku nějakým způsobem vylepšili. Jo, protože máme plný inventář, tak si to ani nemůžeme vzít. A tím pádem pojďme vzít tohle. A pojďme to tady takhle nějak někam umístit. Tak, a co ještě, pak tady byla ta mikrovlnka, nebo co to bylo, tohle to, jo, rozbitá mikrovlnka, tak to, a tady si můžeme umístit nějaký věci, třeba tohle to, se shiftem to tam jde dávat, super, paráda, rádio můžeme položit na zem, to nemusíme dávat dovnitř, tak, jak tam to tady krásně funguje, i teplíčko tady máme. Dobrá, pojďme si tohle teda vyzvednout, máme první motor. Tak, a budeme potřebovat teda v tom případě ještě sedátko řidiče. A nevím, kolik máme těch ložisek. Pojďme to zkontrolovat, máme ložisek, máme dvě ložiska. A máme jedno kolo, pokud se nepletu, někde. Kde jsme nechali to kolo? Tady ho máme, dobře, máme jedno kolo. No, jednu kolku tady asi nepostavíme, protože nemáme senzory na to, pokud si vzpomínáte na Nakaši kolku. Tak, to asi taky nepostavíme. A víte co, já to můžu dát takhle na zem. Docela zajímavý motor teda, tady z tenisáku a z motoru ze sekačky. Budíš. A můžeme si vzít i tohleto. A kolik nás bylo bloků? 90 z těch scrap metal bloků? Jako já bych to ideálně chtěl postavit ze dřeva. To vozítko, ale ne úplně nezbytně. Takže tak, já se teď jenom bojím, že něco postavíme a přijdou roboti a rozbijou nám to, to zase jako úplně nechci. Takže potom budeme muset taky zvážit nějaký způsob obrany. Ale pojďme teďko, ježišmarja, tady člověk musí počítat s každým bločkem.
Pojďme teďko udělat tady nějakou plošinku, na to nám nevyzbydou bloky. No, tak... To je zatím všechno, co můžem, no. To je jakože docela dost hodně málo. Vejde se nám na to vůbec tohleto? No, jakože... Moc ani ne, potřebujeme ještě trošku větší. Ve všech rozměrech. A podívejte na to, tady ten pantofel, dokonce. Vážení přátelé, my jsme konečně získali druhou botu. Roztrhaný to sedadlo. Wow, tady plechovka, nějaký řídítka se zvonkem. OK, dobře. Ale konečně dává smysl ten scrap mechanik, že vlastně my jsme mechanik, co vytváří ze šrotu. No, takhle jste nad tím nepřemýšleli, co? Dobrá, co budeme potřebovat ještě? Budeme potřebovat určitě kolo. Na to nemáme bloky. Ježišmarja. No, ale budeme potřebovat. A budeme potřebovat potom ještě minimálně jedno tohleto ložisko. Čudlíky ani to zatím potřebovat úplně nebudeme, si myslím. Takže to bychom možná mohli oželet. A cardboard blok 10. Jo, počkat, tady můžeme vlastně zdvojnásobit počet těch bloků. Tím, že si je vykraftíme z těch dřevěných. To je možná stálo za zvážení, ale otázka je potom ta durabilita. Počkat, jak je na tom durabilita? Tady tam máme 3 dřevěný bloky. No, to teďko nemáme u sebe. Tady jsme si mohli vzít, ale ty brďo, to do teďka jsem nad tím takhle ani nepřemýšlel. To je docela zajímavý tohle. Durabilita 2. OK. A krabice má 1. Takže tohle je durabilita 1, 2, 3. A jde to až do nějakých tyho 10. OK, dobře. Takže to pak bude mít závislost na tom, jak ty vozidla budou jako to odolný, no. A já si myslím, že proto, aby to jezdilo, zatím úplně nepotřebujeme, aby to dost vydrželo, tak pojďme operovat s tím, co máme. Pojďme to tady ještě takhle rozšířit. A to je všechno. Ježišmarja. Víte co, vážení přátelé, já si jdu natěžit nějaký dřevo a hned jsem tady zpátky. Tak jo, máme 60 bloků, zbytek stromu tady prozatím nechám a pojďme se vrátit sem. Vypadá to, že tady zatím nikdo nebyl, což je dobře. No a pojďme, no uděláme si teda tříkolku, což nevím jak úplně dopadne, ale budiš. Ono by to teda chtělo, aby to bylo nějakým způsobem lichý v tom případě, protože já si myslím, že to kolo... ale to asi můžeme zkusit, že jo? Jo, vypadá to, že je potom jeden blok široký. Čiž to je strašný. Ale budíš, dobře. Tak jo, pojďme to ale postavit správně, takže budeme potřebovat samozřejmě ještě ložiska. A pojďme tam to ložisko dát. Tak, wow, hustý. Ty brďo, ta vrtačka, aha, tu vidíme poprvé. No, jakože... Takhle, postavíme tříkolku. Já ještě ke všemu v obráceně, budíš. A... Nebo jako můžem takhle možná, počkat. Jako budem sedět na šikmo. Ale... Bude to nějakým způsobem fungovat, což je asi to hlavní, takže pojďme... Jo. No... Tady toho budeme muset udělat trošičku... Trošičku jinak, ale vepředu to budeme mít symetrický a souměrný, takže... Tady fajn. Svařečku vlastně ještě nemáme, aby jsme to potom mohli spojit, co? To bude ještě zajímavý tohleto. Ale pojďme teda v tom případě vykraftit ještě nějaký kola. Dvě se tam nedají dát do fronty, což je trošku škoda. Ale naštěstí tohleto netrvá tak dlouho, 15 vteřin. To snad vydržíme. Scrap seat, tohleto, jo, do toho si pak jako můžeme jenom sednout. Takže to je v podstatě taková židle. Dobře. Tak, pojďme to tam navrtat. Již jak to ani není prostě kulatý to kolo, to je fakt strašný. No a já si teda vykraftím další kolo, s tím, že jsme ho mohli rozebrat z toho kolečka, ale... Jakože, co se dá dělat. Tak, tady craftbot už to, tak si tady prospěvuje tyho craftbot. Dobrá, tenhle se to dokraftuje. Tak, no a pojďme to tam přidat. A my vlastně budeme potřebovat ještě jednu docela důležitou část našeho vozítka. Víte jakou? No, ten motor.
Bez toho by nám to asi daleko nedojelo. Takže pojďme vzít ten motor. A já budu doufat, že tam půjde dát. Pojď prosím tam dát. No výborně. Tak jo, teď to můžeme sundat. A... jakože vlastně nemůžeme ani zatáčet. No, v tom případě... to budeme muset udělat ještě trošku jinak. Takže zpátky na tohleto. A tady to ještě sundáme. Tohleto sundáme. Tohleto sundáme. A tady dáme... no víte co, dáme to vejš. Tady na to dáme jedno ložisko. Máme ještě nějaký... už máme jenom jedno ložisko. Dobře. Já nevím, jestli to bude fungovat tím stylem, kterým chci, ale pojďme udělat ještě jedno ložisko, jestli na ní máme suroviny, což bychom teoreticky měli mít. Takže pojďme udělat ještě jedno ložisko, vážní přátelé. Taky 15 vteřin, naštěstí. Tohle se kraftí jenom 5, dobře. Čudlík potom a switch jsou 25 vteřin a tohle se stojí 30, 35, 25 a 35. Dobře, tak jo, pojďme si vzít to ložisko. To je fakt super tohle. Dát to sem, na to dáme to kolo. Tak, a teď to teprve začne být švanda. Protože já si nejsem jistý, jestli budeme moc zatočit jakože doprava. Ale, hele, víte co? To se všechno zjistí. Tohle to napojíme na ovládání, tohle to se bude točit samo o sobě. Tohle to, jo, takhle, tohle to musíme zapojit sem, aby to poháněl ten motor. Nebo jsme to možná mohli zapojit i sem na to, ale tak budíš. Max connection on my own. Aha, proto jsou potom potřeba lepší motory. Takhle, zkusíme to zatím nechat na jedno zapojení. A tohle to by teoreticky mělo být všechno. Mrkejte na nás, vážní přátelé, koukejte na kaši, jak si to tady postavil. A je to obráceně to ovládání. Dobře. Tak jo, pojďme to ještě přepnout, tohleto. Tohleto. A to kolo se točí taky v obráceně. A tady... tady to máme volný. Dobře. Tak jo. A jedem. Ještě musíme udělat jednu věc, a to propojit. Propojit tohleto s tímhle, aby jsme to mohli ovládat. No a tohle nastavíme na... OK, tady popravdě netuším, ale budeme tady muset dát palivo. Dobře, vážení přátelé. Tak jo, co když tam dám palivo a ono mi to ujede? To bych jako nerad. 10 paliva se tam vejde, dobře. Počkat, co tam bylo napsáno? Upgrade? Oh, setting 1. 2, 3, 4, 5, co? Co to znamená? Já netuším, co to znamená, ale budíš. OK, jakože částečně nám to zatáčí doleva, zatáčí nám to hodně doprava, ale nějakým způsobem, vážní přátelé, jedeme. A to je hlavní. To je, myslím si, hlavní. Ne, že by to jako byl úplně validní způsob dopravy. Pojďme to zkusit přepnout na nejvyšší výkon. A jestli to udělá nějakou změnu, tak jedem. Šup! No, je to trošku rychlejší, jo, ale vzhledem k tomu, že nám to furt drncá, to kolo, tak to asi není úplně, a já když to dám náhod na ty dvě zadní kola, ještě ke všemu, tak ne, co to, ach jo, tohle to bude ještě švanda. No, vypadá to, že my bychom si měli pořídit čtyřkolku. Ta bude fungovat lépe, protože nám to bude lépe sedět a nebudou nám přeskakovat kola, které jsou už tak neúplně kulatý. Ale jako první vozidlo si myslím, že to bohatě stačí. Nebo ne bohatě stačí, prostě jede to. Jo, jede to. Dobře, nechte mě, já si to tady odnesu sebou. Odnesu si to vůbec? Do základny, to já ani nevím, já jsem to chtěl stříhnout, ale... budíš, pojďme to zkusit, jestli to můžeme takhle odnést, protože nikdy se tohle zruší, tak to zůstane tam, kde to máme. Tohle je takový trošku riskantní způsob přepravy. Tohle to.
ale... ale budíš, je to způsob přepravy. Dáme si to sem. Tak, výborně. A nechte mě to trošku předělat na čtyřkolku a hned jsem tady zpátky. Tak jo, vážní přátelé, sice se nám trošku stmívá, ale... auto máme předělaný, podívejte na to. Jak je krásný, že jsem tady přidal takovýhle skvostný vejfuky. A ty brdě, co máme tady? Nějaký obrázek. Dobře, tak. Jak jsme na tom teďko? Jak jsme na tom teďko, vážní přátelé? To je otázka... Jakože, hele, jede to mnohem lépe než předtím. Neříkám, že to úplně dobře jede, ale... jede to líp. Takže... OK, dobře. Neříkám, že to zatáčí úplně dobře a občas se to zvedá na zadní. OK, možná bych měl přehodit pohon na přední kola, to možná... Pojďme udělat rovnou. Tady odsaď tam. Já jsem to zkoušel na ty zadní, jestli to bude lepší, ale vzhledem k tomu, že tohle to možná je těžší na předku, tak uvidíme. Pojďme to zkusit. Je, špatně. špatně orientovaný. Tohle je dobře, tohle je špatně. Tak. Pojďme na to, teď to jede trošku lépe. Maličko. Jakože jede to. A kdybych přidal něco těžkého napředek, což bychom asi teoreticky mohli, tak by to mohlo jet ještě možná i lépe. Možná. teoreticky já bych mohl třeba přesunout motor napředek. Ale případně jako ani nemusíme, protože já tady mám třeba. Tohle se to váží docela dost. Takže to můžeme dát třeba sem takhle jako světla. Já mám dokonce i světlo jedno. To jsem tam měl normálně dát, proč já to mám tam u našeho jezírka, já jsem tam měl dát to světlo. No, vážní přátelé. Co tady máme ještě, co je docela těžký? Tohle je ještě docela těžký, což dává smysl. V tom případě, pojďme si tady z toho udělat třeba takhle nárazník. Krásný, vůbec to nevypadá stejně, ale jo. Já doufám, že něco vidíte, vážní přátelé. Ale podívejte, ono to jede trošku lépe teďko. Když jsme to zatěžkali. Tak, nám to jde trošku lépe. Mimochodem, proč tam mám to Remobile Change Rotation? Já si myslím, že to se buglo z toho... Tady jsme na světle, tady se nám nemůže nic stát, vážní přátelé. To se buglo z tohohle. Jo, dobrý, super. Tak, tady konečně v celé své kráse vidíte naše nové auto. Já si ho tady můžu dokonce vyscreenovat, abych ho mohl dát třeba na... na náhleďák tohoto dílu. A... Podívejte na tu formuli, co jsme sestavili, co byste chtěli víc, vážení přátelé, ty brďové. Ještě kýbl vepředu možná byste chtěli. No, tak to máte smůlu. ale jako jo, jede to. Takže já si myslím, že až bude světlo zase, tak bychom tady mohli udělat nějaký pořádný průzkum tohoto terénu. Akorát si myslím, že to bohužel budeme muset nechat až na příští díl, protože já si myslím, že už jsme pro dnešek vyčerpali dnešní limit dnešního dílu. Takže dejte mi chviličku. Já se zamyslím, jestli je tady ještě něco, co bychom rychle stihli a hned jsem tady zpátky. Vážení přátelé, já mám lepší nápad. Pojedeme na procházku, pojedeme na projížďku a zkusíme objevit něco nového, protože tady třeba v okolí té naší základny by mohlo něco zajímavého být. Tady ani nevím, jestli projedu. Ale budíš, ale podívejte se, jak to naše vozítko najednou krásně jede, nebo jakože aspoň trošku jede. A jsou tady naštěstí silnice, takže to pro nás nebude až tak zlý. A já bych se teda nerad ztratil, naše základna je tímto směrem. Ale pojďme zkusit se tady vypravit po silnici, vážení přátelé. Někam... Hele, tamhle něco je? Ale nevím, jestli jsou to kameny, nebo... Uvidíme. Pojďme tady zkusit nechat naše vozítko. Já rozhodně potom budu muset na to vozítko připevnit to světlo. Ale pojďme se podívat, co... tamhle něco vzadu svítí. A tady můžeme sbírat... Nějaký rostliny? Co to je? Pigment flower. A z toho budeme dělat barvivo, pokud se nepletu. A můžeme to zasadit? Wow. Dobrá, takže z tohohle potom budeme vyrábět barvivo. Tady jsou nějaký obří kukuřice. A tohle to nám bude dorůstat? Jako nejsem si jistý, ale ty zárodky toho, zárodky, ty slunečnice tady jsou a zůstávají. Takže teoreticky by to mohlo dorůstat.
což je suprový. Co pak je tamhle? Tady nám, jo, to jsou tyhle ty chuligáni. Tak jo, pojďme zase na další bitku. Tak, pojď. A dobrá, tak jo, vážení přátelé. A pojďme prozkoumat ještě tenhle ten kopeček, protože tady vypadá, že něco je. Kromě kukuřice teda. Tady jsou včely. Wow, ok, dobře, počkat. Dostali jsme vosk. A jdou po nás, ježišmarja, už zase. Dobře, tak ještě rychle tady rozbijeme Františka. Já bych se nerad ztratil, protože to by bylo nemilý. Pojďme tohleto ještě tady takhle pobrat. Tak, tady ještě spoustu věcí. Ty brďo, takže i jakože prozkoumávání je tady v téhle hře velice důležité. Chápu, tohleto nerozbijeme. A už jsem se ztratil. Vy tam sice jako na tom náhledu vidíte docela dost, ale pro mě je to úplně doslova totální tma a já fakt nevím, kde jsem a kde jsem nechal auto. To mě teda úplně jako netěší. Vyloženě mě to netěší, vážení přátelé. Ale asi to bude ideální příležitost pro to. Tady je silnice, tady bude naše auto, tady musí být naše auto na kopci, že jo? Ano. Dobrý, tak jo, tak tohleto šťastné skládání bych viděl jako ideální příležitost, aby jsme se tady pro dnešek rozloučili, vážní přátelé, a budeme pokračovat v příští epizodě nějakým pořádným průzkumem. Budeme doufat, že se nám podaří vylepšit si naše auto. Já si na ně rozhodně přimontuju světlo, aby jsme příště něco viděli, aby jsme se neutápili v tmách jako tyhle ty první dva díly. No a budu se na vás těšit. Pojďme tady zkusit zase nahypovat 2000 lajků a když se nám to povede, tak příští díl vyjde hnedka zítra. Takže berte to jako takovou challenge pro vás. No a já se s vámi loučím, mějte se krásně a čau.